Oddělení 19. až 21. století Ústavu dějin umění se věnuje výzkumu moderního umění a architektury. Všechna ta témata, ať už historická nebo současnější, se snažíme řešit s nějakým přesahem do současnosti. Tím společným projektem je projekt, který pracovně se jmenuje Prostor výstav a je to vlastně databáze uměleckých výstav českých zemí mezi lety 1820 a 1950. Z dalších projektů, které se povedly, je důležité zmínit výzkum moderní fotografie, který se zakládal na pozůstalosti Josefa Sudka. A na tu navázala řada výstav vědeckých konferencí, kde se diskutovalo o tom, jakým způsobem tyto staré fotografické materiály ukládat, uchovávat, jak je zhodnocovat. A za to poslední období vlastně taková jako docela drobná věc, ale strašně zajímavá, bylo zpracování zápisníků Vincence Kramáře, které jsou v archivních sbírkách našeho ústavu a které jsme spolu s Metropolitním muzeem zpracovali a zveřejnili ve webovém archivu Metropolitního muzea v New Yorku. A to byla vlastně samozřejmě strašně zajímavá spolupráce, která se týkala dokumentace počátků kubismu nejen v Čechách, ale vůbec v Evropě. Výhodou toho oddělení je, že dokážeme některá badatelská témata pokrýt v takové relativně velké časové i materiálové šíři. V tom opravdu jako spočívá specifikum a síla toho týmu, který sice je složen z individuálních badatelů, kteří každý mají svou profesní profilaci, mají svoje témata, ale jsou zde témata, na kterých se dokážeme shodnout, která dokážeme pokrýt ve velké časové šíři. A to si myslím, že je strašně důležité pro další postup našeho bádání.